Ahojky, tuhle hru jste asi nečekali, co? Zdravím všechny faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u hry, kterou všichni jistě dobře znáte, je to Minecraft Xbox 360 Edition, protože na PC ho nemám. Tuhle tu hru jsem se rozhodl si zahrát na základě jednoho komentáře z předchozích videí, kde jsem se dočetl, že by ten daný člověk chtěl vidět Minecraft v mém podání. Já jsem si řekl OK, protože si myslím, že by to mohla být docela zábava, jelikož já jsem Minecraft v podstatě nikdy nehrál. Pořádně, jo? Ale dneska se vypravíme do čistého, krásného, neupraveného, nepoužívaného světa a pokusím se dnes tady v novém světě si vybudovat domeček a přežít ten první den v této úžasné hře. Musím se přiznat, že si ju reálně fakt jako nepamatuju, že jsem to nikdy pořádně nehrál, hrál jsem teďka chvilku, jenom abych si oživil ty základy. Mod dáme survival, difficulty můžeme dát asi necháme easy, protože já jsem hodně špatný, vypneme online hraní, aby se mi sem nepřipojovali lidi z přátel, což by se mohlo stát tak jedině ve snu, protože pochybuju, že někdo hraje na 360 dneska. Uvidíme, kde nás to pošle. OK. Travička zelená všude kolem. Vypadá na nějaký přívětivý lesík. O, dokonce jsme zrovna u nějaké chajdaloupky villagerů. Nazdar pánové, já vám tady pokácím strom. Nebude vám to vadit? Já myslím, že ne. Vyrubeme jeden strom, to by nám bohatě mělo stačit na ty základní věcičky, že ano. Upřímně, já jsem tuhle hru hrál tak naposledy před 2 lety. Čímž bych ani nepočítal, že jsem ji jako hrál, spíš jsem jako sbíral ty achievementy v ní. Jediné, co jsem jako reálně v té hře udělal, bylo, že jsem zabil draka, jo, jednou. Což jsem ale samozřejmě taktéž udělal krásně z návodů, jako po netu. Tak, budeme potřebovat jak toto, tak toto. To si můžeme vyrobit zrovna. Takže si uděláme krumpáč. Vycraftíme si všechny ty věci kamené rovnou. A půjdeme na nějaký průzkum, protože našli jsme domeček, tak nebudeme muset moc řešit bydlení, můžeme se sem kdykoliv v podstatě vrátit, protože oni určitě budou mít postel, borci, co? Jdu se tam podívat do domku. Doufám, že jsou neškodní, že se nebudou zlobit, když se u nich vychrápu. Dokonce tady mají pece. Můžeme jim ukrást tady prázdnou mapu. Máte postel tady někdo? A vykrademe jim tady. Výborně, dokonce golden ingot. Tak tohle se vyplatilo, čověče, tady se podívat u nich. Já vám to tady jdu vykrást, jo? Nevadí vám to, pane? Já myslím, že ne. Ale vy jste teda špatná rodina, vy nemáte postel, to budu muset sehnat ovci. Ale mám aspoň kde případně přečkat noc, když se sem vrátím. Ale chtělo by to ovci, no každopádně já si jdu tady vycraftit nějaké ty kamenné nástroje, to budem asi potřebovat víc. Tak a máme všecko, co bychom tak mohli potřebovat. Dáme si botičky do sucha i do vodičky. Nástroje si vložíme pěkně do ručičky. To se nám bude pracovat. Tak a jdeme se tady vypravit někam. Asi bychom mohli zkusit se podívat. Tam nahoře vidím uhlí. Zabijeme prase jedno. Ahoj. To si upečeme trošičku vepřového. Vegani mi to prominou, prosím. Nazdar, creeper. Hello. Jauvejs, trošku mě to ublížilo. Já jsem myslel, že jsem v dostatečné vzdálenosti a ono ne. Každopádně jsme si tady vyrobili díru jednu. Máme nějaký ten šutr. Miluju můj kouzelný svět kostiček, je to 100x lepší než domácí mazlíček. Každý den kutám, kutám až do večera. Bylo tomu tak dnes a bylo tomu i včera. Nosím svůj krumpáček stále u sebe, na záchod, do školy a taky do postele. Vaří to všichni i moji kluci z družiny, jedeme na hardcore, aby jsme si užili. Postavíme si spolu krásný domeček. Tuhle tu hru miluju, stojí mi z ní zvoneček. Točím let's play, když máma dělá palačinky, kecám, mámka je pryč, je na jízerské 50. Dělám, že tu cvičím, ale přitom ani nemám činky. Dál to neznám, tyjo. Peťko, promine, někdo to klipněte a pošlete mu to. Tak, nahrabali jsme si trošku uhlíčka. Vidím, že tady už máme i vodu. Ale budeme si muset udělat louče, abychom mohli jít kutati do sklepení, do podzemí teda jsem chtěl říct, jsem se špatně vyjádřil. Ahoj, slepice. Jo, na to potřebujeme charcoal, aha. Vidíte, jak já jsem chytrý, že už si myslím, že to funguje úplně jinak. No tak si jdeme ještě pokácet stromeček, po cestě zabijeme prase. Umři, prase. Umřelo, výborně. Tou sekerou to jde překvapivě rychleji než rukama, čověče, jak se na to dívám.
tak to má být, tak se mě to líbí. Vypadá to, že už se nám bude pomaličku... no, ještě ne, ještě se nebude úplně stmívat. O, kluci tady mají studnu. Ovečko, ahoj, tebe zrovna potřebuju. O, už tě nepotřebuju, už zmiz. Takže zkusíme se proplavit tady a nic tam nemají, mají tu jenom obyčejnou studnu. Kdyby se chtěli napít darebác něčeho dobrého. Další ovce, to je můj cíl. A tam je kráva a další ovce, výborně, to jsem našel fakt dobré místečko na žití. Když jsou tu zvířata. Já jsem si možná mohl... Nemusel jsem je teď zabíjet, no, oni se nějaké objeví. Bychom si udělali v malou farmičku. Já si moc dobře nepamatuju, jak to funguje, ale mám pocit, že by snad mělo stačit ty potvory krmit a... To by mělo... Oh! Počkej. Tam se musíme dostat. Ale jak? Já mám takové tušení, že se při první příležitosti zabiju tady. Proč to nejde? Ne! Doříti! To snad ne! Chlapi moji, co mám teďka dělat? Já se tam nedostanu pro ty věci. Jediné, co si můžu vzít, je tady z pece moje uhlí. Do prčíc. To je špatné toto. Tak jdeme rychle zabít aspoň ovce, no. Potřebujeme minimálně tu vlnu, protože to je základní věc, abychom mohli přespat aspoň. Ježišmarja, já jsem takový debil. Ovce, dej mi to, co chci. A nejsem bača, takže to znamená, že chci jenom vlnu. Už se nám teda stmívá, z toho začínám být lehce nervóz. Jsem na velké výpravě. Za ovcí. Svině, někam utekla. Tady. Já jsem věděl, že neutečeš. Mohla bys umřít laskavě a neutíkat mi? Dobře. Výborně, výborně. A rychle zpátky. Já myslím, že se mě budou mít vesničané ovšem alespoň do jisté míry radost, protože jim vybavím jejich doposud nepříliš dobře vybavené obydlí svou krásnou postelí, pokud najdu to místo teda ovšem. Což se mně zdá, že by mohl být lehce problém. To je vlček, toho necháme na pokoji. Výborně. Kostlivec. Pryč. Pryč. Hajzle jeden. Počkej. Už jsem to vybral asi všecko. Tak, tady si zavřu. Jo, tady si nezavřu. Tady se schovám. Nazdar, chlape. Tak. Jak se vyrábí post... Já to potřebuješ tři ty vlny. Do prdele. Mně se nechce jako trávit půl dne. No, teda respektive půl noci. Tady v tomto prostoru. Nemáte tady, hoši, ještě jednu ovci? Pozor. Pozor, ty mě dej pokoj. Kamaráde. S tebou se já nebavím. Tady jebneme creepera. Výborně, to jsem potřeboval. A jdeme si pro bloky, které pak budu potřebovat. Teď se nám tady nějak snížili FPS, se mi zdá. A myslím, že můžu pobíhat i v noci teda, ale musím být trošku obezřetnější, jo? Například na tohleto. Nech mě. Pakuj ode mě. Ty vole, krávy chodí až k baráku, ale že by došla jedna blbá ovce. To ne, to slepice ještě. Všecko tady bude provokovat. Polovina noci. Jo, počkej, to není se mnou, to není villager, aha. Už jdu pryč, pane čaroděj. Toho já neznám, to za mě nebylo v této hře. No. Sednu si a počkám. No tak se nám krásně rozednívá, to vypadá, že nám tady budou za chviličku hořet všechny ty mršky. A i ty, za tím oknem. Tak co zhoříte nám? Já jenom čekám, kdy to přijde. Už se nám rozednívá, měli byste hořet, zasloužíte si to. A už to začíná. Akorát pavouci svině lozí po barákoch a já bych potřeboval něco sežrat. Mám jenom syrové věci. Mám dokonce vajíčko, jo? To jsem ani nepostřehl, že... Jde to sníst? Jde. Já vím, že mi to neudělá moc dobře, ale co mi zbývá? Nemám žádné životy, tak potřebuju... aspoň trochu. Šup toto. Hoj! Běž pryč. Nechci tě. Tak, masiště je moje, takže si ho můžu pěkně vychutnat, aby mi doplnilo nějaké to zdraví. To je pavouk, se kterým se ovšem nebudeme příliš přátelit. A já si jdu opět vycraftit alespoň základní věci. Pokusíme se vybojovat si alespoň ještě jednu tu
tu vlnu, abych měl postel. Tak, jsme poměrně vybaveni. Teď to chce najít něco zajímavého. A já jsem nemohl najít ovci a teď jich je tu 1000. Potřeboval ovčí vlnu, tak ani jedna tady nebyla. Já vím, že byla noc, že se šli asi schovat do koliby, ale jako hoší, teda hošky. Kde je ten pavouk? Tady si ty hajzle, už mě sereš. Beru si z tebe všechno, co máš a jdu si pro ovečku. Další ovečky se pokusíme ohradit, aby nám vyráběly vlnu potom časem. Teď potřebuji už jenom jednu, máme 3 vlny, takže bych si... No, to je jedno, pojďme rovnou tady, jestli se ještě jednou zabiju, tak tady s tímhle světem končím. Ahoj slepice, ahoj prase, a to jsem si vybral fakt dobré místo k žití, jestli tady opravdu bude tolik zvířátek. Počkej, tak nejlepší bude skočit do vody, tak, pozbíráme všechno, co mi tady upadlo, což je fajn. A už se tady objevují nějaké mršky, ale hlavně se tu objevuje toto, což potřebujeme. Abychom si mohli... Oj, oj, počkej. Kam, pane Creeper? Vybuchněte si, prosím, povzdálí, jo? Děkuji. Dobré, tady už se nemusím tolik bát, že bych spadnul, to už mě nezabije. Ale jo, tam to je, tam potom vyšplháme. Ale teď bychom to mohli ještě zkusit tady trošku prozkoumatí. Takže já to zkusím jumpnout tady dolů. O trochu mi to ubralo, tak z toho radost nemám. Vezmeme si toto, nevím, co to je. Lapis nějaký, nebo jak se to jmenuje? To myslím barvy, ono něco takového. Já nevím, na co to je v téhle hře. Fakt jakože přiznám se, na Minecraft nejsem žádný odborník, dámy a pánové. Jakože... O, počkej, kamaráde. Ty po mě budeš pálit do strainema, jo, říkáš. Aha, počkej, mám tak málo životu. To jsem si nevšiml. To pryč. Mám co sežrat? Mám tu jenom maso. Syrové navíc, to není dobré. Dobrý, ale máme teďka základní prostředek na to, abychom si potom vyrobili luk, což je fajn. Musíme sežrat všechno to maso, sice nám z něho bude lehce špatně, nicméně ale splní ten základní účel a to, že budeme mít životy. A to přesně potřebuju. Znova. Ty hajzle. Počkej, já se dobré, netrefil mě, pojď. No, dobré. Fuj, tohle bylo o chlup. Tohle bylo o chlup chlupatý. A už se mi tu přestává líbit, jdu pryč, hoši. Kde to je? Tady, jdu pryč. Výborně, zrovna stojím na blo... Nebo stojím, no pod... Stojím pod ním, ale na nich, ale... Jsou tady moje ironové bloky, které potřebuji. Bloky od Jarky Broky, berem všecko. Každopádně máme docela dobrý čas, jak vidím. Ještě pořád se nesetmívá a už chci pryč. Já chci pryč z tohoto nepřívětivého místa. Počkej, já fakt nemám u sebe. Mě chcete říct, že... Jo, tady je cobblestone. Dobrá, já už jsem si říkal, jakože kam se ztratil, když celou dobu tady cobblestouním. A rychle pryč. Tak, a teď tudy? Z této strany jsem přišel? To vypadá, jo, je tady cestička. Výborně, takže jsme uspěli. Uspěli jsme. Bohužel jsem teda nezískal zpátky svoje botičky, což je velká škoda. To je tak jediné, co mě dneska mrzí. Počkej, to můžu loupat z toho kůru? Houby. To je zajímavé, to jsem nevěděl, to je asi nějaká novinka. Dobré, že jsou tu dvě pece, to se hodí. Ne, v jedné budeme topit dřevěm, ve druhé u... No ale my budeme potřebovat vycraftit teď tu postel, kterou si vycraftíme do druhého domečku, který má dveře. Což mi přijde jako praktičtější záležitost. Ono by mělo jít nějak obarvit, ne? Co se dělá třeba z toho lapisu, to mě jako reálně zajímá. Jako vím, že se určitě dají dělat bloky. To je jasné, bloky se dají dělat ze všeho, decorations. No tak dáme si postel přímo naproti dveřám, ať vidíme, kdyby někdo došel. Na návštěvu třeba. Tak šup. Trochu to tu osvětlíme, ať tu v noci vidíme. Počkám na ty dva iron ingoty a jdeme si něco vycraftit. Což bude asi krumpáč lidi a meč, jako co jiného bych z toho dělal teďka v této fázi hry. Výbordelně. Tak, tohle máme. Jdeme do domku s dveřmama.
Zavřeme dveřmi a vykraftíme si mečík a krumpáček. Je to všechno, jsem spokojen se svým vybavením a jdeme spinkat. Tím momentem, kdy já jsem se uložil v Minecraftu ke spánku, bych se s vámi rád rozloučil a doufám, že jste si Let's Play z Minecraftu užili. Pokud byste chtěli ještě nějaký, neslibuju to, ale přece jenom vám dám tu možnost projevit se, že byste ho chtěli, tak dejte 7777 lajků. To jsem ještě nikde, myslím, nechtěl takovou hranici. Takže když ji dáte, tak třeba se dokopu k dalšímu dílu Minecraftu, kde bych třeba mohl postavit to v nějaké to malé fotbalové hřišťátko. Teď už se s vámi loučím a doufám, že si uvidíme i u příštího videa. Minecraft natočen.